No jo, ale co ti dám? Vyndáme si pivča. Máš, no. Jo! To je ono tohle. No tohle taky. Ale ta muzika. No jo, ta muzika. Ten jirovec třeba. Starý je to a jednoduchý. Ale má to koule. No, jirovec má koule. Ale, já chci dozadu. A jsme vyřízeni. Ty nekecej! Máš barák? Nemáš. Máš auto? Nemáš. Jsi ženatej? Nejsi ženatej. Tak nejsi vyřízený. Hele, Peťane, nejsme vyřízený. A já ti za to růži dám. Hele, nech si ty vtipy. Nech si ty vtipy. Co blbneš, bambás? Pro mě jsi vždycky kumštíř. Pauza. Co je to? Jírovec. Počkej! Neboj. Mi to sežereš. Poslouchej. Trilek. To není žádný. Důli, ale... Pan profesor Klabík. Poslouchej. Seberem si fidlátka a... Do světa!
A budeme hrát pohřby. Koncerty budeme hrát. Jako dřív.